Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své zahrady. Pojďte se mnou dneska podívat na tady ten automatický bubnový naviják na zahradní hadici z Lidlu. Před časem jste viděli video, kdy jsem dělal pneumatický rozvody jak v dílně, tak v garáži a dával jsem tam tady ten navíjecí buben na tu tlakovou hadici a vyřešilo to ty problémy, které jsem od toho očekával. To znamená, nikde se neválí žádná zkroucená hadice, nemusím o to zakopávat. Tak doufám, že mi to vyřeší vlastně ten samý problém s tou zahradní hadicí, kdy furt musím řešit, kdo ji má navinout zpátky nebo zase o ní zakopávat. Prostě nebavilo mě to. Takže jsem zvědavý a doufám, že mi to tady tohle vyřeší taky. Jedná se o automaticky navíjecí buben na zahradní hadici Parkside PSA 15A1 o délce hadice 15 metrů. Na druhé straně by měl být vlastně takový kousek té hadice na připojení do kohoutku. To by mělo být zhruba nějaký metr. Dá se to teda přidělat na zeď, mělo by to jít i sundat, má to i takové madlo. No a je tam samozřejmě nějaké příslušenství. Otočný je to v podstatě o 180 stupňů, to znamená, když si to dáte někam na zeď, tak můžete i doprava, i doleva s tím natočit. A potom vlastně po zatáhnutí té hadice si to navine tu hadici zpátky. Tak si to jdem rozdělat, přidělat, já to tady zkusím přidělat na nějaký falešný trám si tady udělám, z toho důvodu, že já to budu mít potom ve finále přidělaný na domě nebo na jeho jedné části, tak která ještě teďka není hotová, takže si to jdeme rozbalit a vyzkoušet. Tak, tady je návod. Jasně. A tady už je samotný ten buben. Tady je to madlo. Tak. Tady je držák na zeď. A montážní vruty. Tady je závlačka a hmoždinky, pokud to budete přidělávat do zdi. Tak, tady je vlastně konec té hadice, je tady i vlastně hubice, všechno na klikací vlastně systém a tady je to vlastně takhle zavěšený. Máte tady šipku, jak to patří směrem nahoru a takhle to uchytíte. Můžete to závlačkou samozřejmě ještě zajistit. Tak já si to jdu přidělat a podíváme se na to. Tak teďka už vidíte, jak jsem říkal, ten falešný trám, co jsem si udělal, prostě přichytil jsem si svorkama jenom zbytek KVHčka, přidělal jsem si na to šestkama vrutama ten držák, na ten samotný buben, protože to umístění, kde to bude potom ve finále, tak tam ještě ta zeď hotová v tuhle chvíli není. Rozmotal jsem si ten konec, ten je opravdu dostatečně dlouhý a takhle jednoduše zacvaknete celý ten buben. Tak teďka jsem zkoušel vlastně vymotávat celou tu hadici a u toho slyšíte takové cvakání. To je v podstatě místo, ve kterém zabírá ten mechanismus pro to zacvaknutí, nebo jako kdyby zajištění té hadice, aby se nenamotávala. Tady červeně jste viděli označený konec hadice. Tak a teďka zkouším v podstatě v celé délce jsem zkoušel, jestli ten mechanismus funguje a funguje úplně perfektně, takže o toho strach mít nemusíte. Takže jsem v podstatě zkoušel to navíjet zpátky a vždycky zaseknout, jestli to drží. Takže to bylo úplně v pohodě. No potom za chvíličku vidíte, jak jsem k tomu připojil hadici, protože u tohohle z toho trámu nemám kohoutek s vodou, takže jsem si dotáhl starou prostě rozmotanou hadici. Teď to vidíte, tady je ta koncovka, tady se dá přidělat vlastně ta hadice na, myslím si, že jednocoulový kohoutek. Tak, vzal jsem si spojku, prostě spojil jsem to tak, abych to mohl otestovat, jak funguje i to příslušenství. Ještě teďka bude na záběru, budu s tím bubnem hejbat, teďka to vidíte doleva a doprava a v prostředku té hadice je takovej bílej plastový kousek a ten zajišťuje to, že když vlastně se ta hadice odmotává nebo i zpětně namotává, tak v podstatě zajišťuje rovnoměrné namotání na ten buben. Proto se vám vlastně ten buben nikdy tam jako nezašmodrchá na jednom místě, ale rovnoměrně to na tom bubnu vlastně rozmístí tu hadici doprava a doleva. Teď už jsem jenom zkoušel vlastně tu koncovou stříkací hubici, ta samozřejmě funguje bez problémů.
ale hlavně tak chtěl jsem si vyzkoušet takovou tu práci, která by vlastně, nebo to zalévání, takový ten systém toho zalévání, kdy zalívám, vytáhnu tu hadici, zaleju a vlastně natáhnu zpátky. A funguje to úplně suprově. Já vím, že to je taková blbost, někdo řekne, že to je fakt taková drobnost, ale mě třeba osobně to navíjení té hadice neskutečně, nebo vůbec sklízení té hadice neskutečně štvalo. Takže toto je úplně spíš takovej pohlazení po duši, že to nemusím řešit. Tak teďka vidíte tu závlačku, tam si ji prostě můžete umístit, případně takhle z druhé strany, abyste to viděli, konec roztáhnete a máte to nachystaný, vlastně, aby vám to nevypadlo. Potom jenom na zimu vlastně vypustíte vodu, takhle odháknete a uklidíte. Tak já jsem neskutečně nadšenej, protože to dělá to, co má a vyřeší to ten můj problém o zakopávání o hadice. Teď kdybych vám ukázal tu hadici, co jsem tady k tomu připojoval, tak to je prostě to, co mě strašně vadí. Prostě někde nechaná rozmotaná hadice, stejně jak to bylo u té tlakovky v té garáži nebo v dílně. Takže tohle je úplně super. Zase co se týče uchovávání na zimu, tak jenom vyndáte závlačku a vypustíte z toho tu vodu, kde vlastně jenom otevřete obě dvě strany té hadice a necháte samospádem vytýct. Schováte do garáže nebo někde, kde to nebude trpět, nebo do sklepa. A na jaře zase vytáhnete a fungujete dál. Co jsem koukal, tak ta hadice je klasická opletená, to znamená, není to taková ta měkota, co občas se někdy dá sehnat. A jediný, co mě tak nějak možná zaskočilo, co si člověk musí uvědomit, takže vlastně ten systém toho zacvakávání funguje až tehdy, kdy vlastně ta západka, když vlastně vy to vytahujete tu hadici a uslyšíte takový cvakání, určitě jste to slyšeli, tak jakmile to začne cvakat, tak teprve to můžete jako kdyby nechat zastavit, zaseknout. Takže to je trošičku potřeba, taková jediná věc, která je k tomu dobrá říct jako tip. Jinak to dělá to, co má a zcela upřímně já si jdu ještě pro jednu, protože tu dám na vrchní zahradu k záhonkům. Takže to je neskutečný prostě pomocník v tom, že nemusíte to furt motat zpátky tu hadici a já si myslím, že hodně vám to usnadní nebo tak jako zpříjemní tu práci na té zahrádce. Takže ještě jednou připomínám, je to z Lidlu, je to Parkside PSA 15A1, je to navíjecí buben automatický na zahradní hadici a je to i s příslušenstvím, takže tam máte i nějakou hubici, nějaký spojky a vlastně připojku na kohoutek, jednopalcovej teda. No a když tak mě dejte do komentářů vědět, jak jste s tím spokojení, jestli jste si šli pro ní taky a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady ze zahrady, nebo od dílny, nebo odkudkoliv jinut. Tak mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.